Tak, právě jedeme s Pepou na motorce a jedeme odpolední Patájou, kde jsou trošku zácpy. Pepa bude kličkovat mezi autama, doufám, že nezapomene, že mám trošku kolena taky širší. Cyklon. No a takhle se tady normálně jezdí. Projede, pohodě. Teoreticky. Těší se mnou, co? Tak. Hola, hola, za náma zácpy, před náma zácpy. A jestli můžete koupit květiny. To těší to od někdy. Slow, tyjo, někdo nevyběhne, jo, pomalu. Takhle vypadá odpolední Pattaya, vrátili jsme motorky, zítra valíme domů, vůbec se nám nechce. Aspoň mě teda. Pepa s Nikým ještě dva dny zůstávají. Ale já nohy dolů nedávám, jo. Radši pomalu, ale jak tam někdo vyjede, víc vyběhne, vidíš to. Tady motorky, jo. Voda. To už je tady, že? Jo, já si přeskočím. Tam je to proti směru? Jezdíte do proti směru? Moc nejezdíme do proti směru. Já pojedu. Ale já se skočím, já jsem říkal v restaurace, jo. Hop. Takže díky. To bylo řízení s Pepou. Pepo, měj se pěkně a dobře se najeste na jídle. Čau. Pepa jede proti směrem. Jezdí se vlevo. Tohle je naše ulice. No. Co pak? Ty vole, moje taška, já jsem debil. Aha, dobrý, čau. Tady jsem si koupil u tohohle pána